27.9.2023 se zapíše i do dějin obce Dolní Dunajovice jako den, kdy obec navštívil prezidentský pár Petr a Eva Pavlovi. V programu odpoledne bylo tentokrát setkání prezidenta České republiky s vinaři. Přivítání prezidentského páru proběhlo před obecním úřadem. Organizátorem setkání s vinaři byl Svaz vinařů České republiky, obec Dolní Dunajovice poskytla nádherné prostory sálu doktora Renera. O čem se debatovalo? My jsme měli nastavených nějakých 4 až 5 tematických okruhů, kterých jsme se plus minus drželi. Samozřejmě ten časový interval byl velmi krátký, ale řekněme, kromě toho obecného nazírání tradičních oborů, jako je vinařství a podpora vlastně nějakých národních hodnot, tak jsme se zabývali aktuální situací toho oboru, jak vypadá letošní ročník, jaké jsou ty politické konsekvence, to znamená jako dopad třeba toho záměru zavedení spotřební daně na tichá vína. Všeho jsme se nějakým způsobem snažili dotknout, ale zároveň tam byl prostor i pro některé méně formálnější pasáže, kdy jsme se pověnovali některým konkrétním vínům, jaké jsou třeba typické naše odrůdy a tak dále. Prezidenta České republiky při návštěvách na Jižní Moravě doprovázel hejtman Jihomoravského kraje pan Jan Grolich. Pane hejtmane, jakým způsobem byly vybrány obce pro návštěvu pana prezidenta? Tak ono se to odvíjelo hlavně od témat, co měl zájem tady, aby bylo odprezentováno panu prezidentovi, to jsme řešili s jeho protokolem, tak i náš odbor vnějších vztahů dal nějaká doporučení a i já osobně jsem dával nějaká doporučení, takže to bylo pro nějaké vzájemné diskuzi, takže to nebylo, že bychom přímo řekli, my chceme, abyste přijel sem, spíš to bylo opačně, že pan prezident poslední nějaká místa chtěl vidět, nějaká témata chtěl, aby mu byla odprezentována. Podpis do kroniky obce Dolní Dunajovice a paměť fotografie byly nedílnou součástí návštěvy prezidenta. Musím říct, že vzhledem k tomu, že od poslední návštěvy prezidenta uplynulo, když to budu rychle počítat, 18 let, tak si myslím, že je to pro nás veliká čest, že vlastně byly Dolní Dunajovice vybrány k tomu, aby se zde pan prezident mohl setkat s vinaři a mohl s nimi diskutovat o všech problémech českého vinařství a moravského samozřejmě. A já doufám, že pan prezident byl spokojený a ti vinaři snad taky. Naše regionální televize Jih dostala také možnost exkluzivního rozhovoru s prezidentem Petrem Pavlem. Pane prezidente, Dolní Dunajovice jsou významnou vinařskou vinohradnickou obcí s dlouholetou historií a tradicí. Myslíte si, že fenomén vína ve spojení s Jižní Moravou, že by měl být udržován jako odkaz pro budoucí generace? Já si myslím, že to je přímo národní kulturní dědictví, protože s Jižní Moravou se víno pojí každému asi na prvním místě. A je to nejenom o tom, že je tady proto vhodná příroda, ale je to hlavně o tom, že se s tím vínem pojí celá kultura. Folklor, ale taky velice tvrdá práce. Víno vyžaduje péči v průběhu celého roku a je tam tolik proměnných, které mohou nakonec ovlivnit kvalitu vína, že to skutečně vyžaduje obrovské nasazení. A já si myslím, že to se s Jižní Moravou prostě všechno takhle pojí a to bychom si měli udržovat, protože je to něco, co nás udělá ve světě určitým unikátem. Jaký pocit měl pan prezident Petr Pavel z návštěvy jihomoravských obcí? Moc příjemný, protože nejenom, že vyšlo krásné počasí, ale měli jsme možnost se potkat se spoustou velice vstřícně naladěných lidí, ale i když jsme se bavili o věcech, které byly vážné, jako čelení následkům tornáda nebo řešení krizových situací, tak vždycky jsem viděl vstřícnost, vždycky jsem viděl snahu problémy řešit, ne se vymlouvat na to, že to nejde. Takže já z toho dnešního dne mám opravdu velice příjemný pocit.